Příjemný podvečer, dámy a pánové. Já vás opět po prázdninových dvou měsících vítám v Plantáriu Ostrava. No a také jsem rád, že jste se přišli dnes podívat i v tom deštivém počasí, protože začínáme nový přednáškový cyklus. No a naším prvním letošním hostem je doktor Martin Rybář, který je vedoucím skupiny těžkých iontů v CERNu. Přímo tady pracuje na urychlovači LHC a my jsme si dnes pozvali s tématem, který vidíte tady za mnou. Martin, on totiž rád zahraničí, jak se ukázalo, a zabývá se také vlastně v tom CERNu nejenom částicemi, ale jako takový vedlejšák má symetrie částic. Takže právě naše dnešní přednáška bude o symetrii vesmíru, no a jak je to s tím podivuhodným květákem, tak to jsem sám zvědav, takže možná to bude něco takového, jako na tom obrázku. Takže já tě, Martine, u nás vítám opět po delší době, no a předávám ti slovo. Tak já hrozně moc děkuji za uvedení, za pozvání a vám, že jste sem dorazili. Ten květák, to je taková vábnička na vás, abyste sem vůbec přišli. Protože kdyby tam byla symetrie vesmíru, tak asi přijdete, ale kdyby tam bylo prostě napsané, že budu mluvit, já nevím, o symetriích v mikrosvětě a o kvantové teorii, tak už třeba nepřijdete, tak proto je tam ten květák. Ale ještě jednou se tam mihne, možná dvakrát. Jako. A jak bylo řečeno, tak já jsem částicový fyzik, jsem experimentální částicový fyzik. Tahle přednáška je vlastně poměrně dost jako teoretická a já se budu hodně často pouštět na tenkej led v tom, co vím, a protože se vám pokusím ukázat, že vlastně symetrie je v podstatě základ existence toho, proč tady jsme a to, proč vesmír vypadá tak, jak vypadá. Budu hodně mluvit o symetriích ve fyzice, ale právě aspoň vám ukážu nějaké ukázky toho, jak jsou symetrie zajímavé i v nějakých třeba dalších oborech, protože oni se objevují nejen teda samozřejmě v matematice, ale třeba v chemii, v biologii, geologii a tak dál. Ale to vám spíš jenom ukážu prostě, kde se ty symetrie vyskytují, možná trošku jaký mají původ, ale určitě tomu nerozumím prostě do detailů v té biologii, nevím skoro nic. Takže to je spíš jen taková věc jako pro vás, abyste se zamysleli a pak třeba, když půjdete prostě po městě, tak abyste se začali všímat těch symetrií kolem vás. Co to vůbec je symetrie? Když se podíváte na ten obrázek, tak nebo většina z vás si pod symetrií třeba představí nějaký zrcadlový obraz, když ráno vstanete a podíváte se do zrcadla, nebo když takhle budete u nějakého krásného jezera a uvidíte, jak se vám tam zrcadlí hory a les. Je to ale symetrie, teda, jak jsem říkal, je to ústřední pojem vlastně vědy od 20. století, ale objevuje se teda nejen v té matematice a fyzice, ale i v dalších oborech. A obecně my nazýváme, že nějaký objekt nebo předmět je symetrický, pokud existuje nějaká operace, něco, co s tím objektem můžeme udělat, a on po té změně vypadá pořád stejně. Že si to představte tak, že třeba teďka tady před mnou je tahle ta sklenice a teďka, když já bych poprosil někoho z vás, aby sem přišel a se otočím, a teďka ta sklenice má kolik, já nevím, to je nějaký osmiúhelník nebo něco takového, takže ona vykazuje nějaký symetrie a když já vezmu a budu otáčet o určitý úhel a já když budu otočený a někdo z vás to bude otáčet a já se otočím zpátky a podívám se na to, tak nepoznám, jestli jste s tou sklenicí něco dělali nebo jste ji nechali stát. Tak to je vlastně význam, nebo to je význam toho, jestli ten objekt je symetrický nebo ne, a operace té symetrie, to je tahleta rotace. Jo? Je to jasný zhruba. Weil tento shrnul prostě v tomto pěkném citátu, že něco je symetrický, pokud je něco, co s tím objektem můžete udělat, a ten objekt vypadá stejně jako předtím, takže to, co jsem teďka řekl. Než se pustíme dál do těch symetrií, tak několik základních takových pojmů z těch symetrií. Takže jednak máme motiv, což je nějaký základní prvek, který právě se opakuje. Tak třeba v případě tady té sklenice ten motiv, tak to by byl jedna tahleta výseč té sklenice, která se pak několikrát opakuje a vytvoří nám celou tu sklenici. Jo? Takže to je motiv. V případě
třeba tady týhletý mušle, toho Nautila, tak motiv je tahleta jedna jeho část. A teďka ta se opakuje, sice už to není tak jednoduchá symetrie, nějaká rotace, ale člověk tak nějak tuší, že v tom nějaká symetrie je, že v tom je nějaký prostě předpis, jak se ty jednotlivé části té mušle zvětšují, tak zase ten motiv v tomhletom případě by byl teda jeden tenhleten měsíček, jeden tenhleten výřez. Pak máme tu operaci té symetrie, což teda, co jsem tady ukázal, tak v tomhle případě je to rotace, v tomhletom případě by to bylo něco o složitějšího, tohle nějaká Fibonacciho posloupnost. V případě tohohle pavouka naopak ta operace symetrie je jenom prostá reflexe. Pak můžete mít třeba další operace symetrie, takže můžete mít inverzi, můžete mít rotoinverzi, že to invertujete a zároveň rotujete. Můžete mít nějaký třeba šroubovitý rotace, škálovací inverze, to je vlastně ta škálovací inverze, je tohlesto, že nějakým způsobem to zvětšujete podle nějakých pravidel. A jsou ještě řada dalších operací, kterým můžete dělat objekt tak, aby byly symetrický. Pak máme prvek symetrie a pak máme takzvanou chiralitu. Kdo z vás někdy slyšel už pojem chiralita, že něco chirální? Často se to objevuje v chemii, učí se to i na střední škole, takže byste to měli vidět asi vlastně všichni, nebo myslím, že všichni jste to aspoň někdy slyšeli, učí se to v chemii, že jsou nějaký, že cukry jsou chirální. To znamená, to něco je chirální, kdy to vykazuje nějakou symetrii, to znamená, že to vypadá, ten objekt před a po aplikací té operace symetrie vypadá velice podobně, že vykazuje nějakou symetrii, ale vy pak, když uděláte tu operaci symetrie, tak pak pomocí otáčení nemůžete dostat zpátky ten původní objekt. Jo, takže třeba ruce jsou chirální. Jo, levá a pravá ruka jsou chirální. Že oni vykazují prostě zrcadlovou symetrii, že jo, když se na ně podíváte, ale já nikdy, když budu mít ty ruce takhle, tak nikdy žádnou operací s touhletou rukou ji nedám přesně na tu svoji druhou ruku. Jo? Takže to je chiralita. A přesně chiralitu vykazují třeba velké množství prostě cukrů. Já se k těm chiralitám pak ještě dostanu, protože je to docela, docela zajímavé. Tak to je prostě chiralita. Jo? A potom teda, když my máme, tady já často budu mluvit o symetriích a budu to používat trošku jako synonymum se slovem invariance. Invariance je právě, když mám nějaký objekt a teďka já aplikuju nějakou operaci symetrie, a on se nemění, tak já říkám, že ten objekt je invariantní vůči nějaké operaci. A nemusí to být jenom objekt, ale může to právě být třeba i fyzikální zákony. Jo, ale v našem případě teďka tahle ta sklenice je prostě invariantní vůči operacím rotace. Jo? Tak to bylo hodně takových jako pojmů na počátek, já doufám, že jste se v tom nestratili, už to bude jenom horší. Tak. Jo, takže zapamatuj se, invariance je něco, se mně nemění vůči nějakým obecně operacím nebo vůči nějakým transformacím symetrie. Tak, jazykem symetrie jsou takzvané grupy. Kdybyste byl matematik, tak bude vědět, co jsou to grupy. Grupy je vlastně skupina všech operací, vůči kterým je ten objekt invariantní. A teďka, co je důležité, že ty operace někdy záleží na jejich pořadí a někdy ne. Jo? Když já bych měl tuhle tu sklenici a teďka bych řekl prostě, že vám někdo bude otáčet s tímhletím objektem, řekne nejdřív otočte prostě o 180 stupňů, pak o dalších 180 stupňů a pak o 360 stupňů, tak s tím budete otáčet. A nezáleží, jestli budete otáčet nejdřív o 180, pak o 360, anebo naopak. Jo? Takže někdy máme ty symetrie, že ty jejich operace takzvaně komutují, že nezávisí na jejich pořadí. Někdy máme takové symetrie, že naopak na pořadí záleží. Třeba pěkný příklad je prostě Rubikova kostka, kde rozhodně prostě, když vám řeknu, ať otočíte jednou v jedné ose a pak ve druhé ose, tak dostanete jiný výsledek, než když otočíte nejdřív v té druhé ose a teprve pak v té první ose. Tohle je docela komplikovaný, ale třeba je to taky zásadní, že některé teorie jsou právě symetrické vůči některým operacím, ale buď komutují nebo nekomutují, ale to je možná až moc technický.
Tak. A teďka, co je právě strašně důležitý, je rozlišovat symetrii objektů a symetrii fyzikálních zákonů. A nebo fyziku nebo symetrii třeba rozložení prostě hmoty a energie v našem vesmíru. Já začnu nějakýma ukázkama symetrie objektů. Já začnu tím, proč jste všichni přišli na tuhle přednášku, a to je tenhle ten květák. Jinak já květák nemám rád, jako nejím ho. Ale tenhle ten květák je strašně fascinující. Jmenuje se to římský květák, Romanesco broccoli se to jmenuje. A on má takovouhle strašně krásnou strukturu, že vypadá jak fraktál. Jo, že má, vykazuje vlastně nějakou fraktální symetrii, nebo fraktální geometrii. A když se na ně podíváte, tak vlastně vidíte, že on má vlastně, jsou nějaký velký výrůstky, na něm jsou menší výrůstky, a kdybyste si vzali lupu, tak uvidíte, že na těch menších výrůstcích jsou další menší výrůstky, a v podstatě při jakýmkoliv přiblížení ten květák bude vypadat vlastně pořád stejně. Samozřejmě má to nějaké svoje limity. No a tady zatím vlastně není jako žádný velký kouzlo, jo, žádná velká fyzika. To, proč ten květák takhle vypadá, je ten, že ty přírůstky akorát rostou, ta rychlost, jakým ten květák roste, se mění v čase. Takže on nejdřív roste pomalu a během svého života se ta rychlost, jak vyráší ty nový pupeny, nebo jak to nazvat, na těch předchozích pupenek, se vlastně akorát neustále zrychluje. A díky tomuhle zrychlování, že byste si tohle třeba namodelovali nebo spočítali třeba i v Excelu nebo tak, tak dostanete vlastně, že vám to vytvoří takovouhle úplně jednoduchou strukturu. Takže na tom květáku není vlastně nic, tam není žádná fyzika zatím, jenom je asi zajímavý z biologického hlediska, prostě proč ten květák, ten jeho růst se během života zrychluje, ale to je tak jako všechno, co vlastně vám k tomu dokážu říct. Každopádně má tuhle strašně krásnou fraktální strukturu nebo fraktální symetrii. Dalším třeba strašně krásným příkladem symetrie je včelí plástev. Jo? Že když se podíváte, tak včelí plástev má tenhle ten tvar těch šestiúhelníků. Když ta včela vlastně vytváří tu plástev, tak to nejsou šestiúhelníky, jsou to normálně obyčejné válce, které jsou to náplněné tím medem, ale potom díky prostě povrchovému napětí a díky tomu, že tohle je nějaký optimální stav, tak se to pak změní vlastně do tvaru těchhletěch šestiúhelníků. A obecně častý důvod, proč vznikají nějaké objekty s nějakou symetrií, tak je ten, že to je prostě preferovaný, efektivní z nějakého pohledu energetického, maximalizace třeba objemu, minimalizace povrchového napětí a takovýchhle věcí. Jo. Takže to je přesně, proč ta včelí plást vypadá tímhletím způsobem. Je to v podstatě nějaký povrchový napětí a za tím povrchovým napětí je v podstatě nějaká minimalizace nějakého energetického stavu. Podobně u vloček. Vločky jsou strašně krásný příklad vlastně symetrii nějakých objektů, kdy ta vločka, to jak ona roste, jak ve výsledku vypadá, tak vlastně závisí na tom, jak vypadá ten úplně první krystal, který vznikne. A ten typicky vypadá podle toho, jaká je teplota a vlhkost. Zase je to nějaká prostě energetická optimalizace a pak už ta vločka nějakým způsobem jenom roste. Ale všechno je to nějaký vliv prostě povrchového napětí té vody a má na to teda vliv prostě teplota a tlak. Detaily vlastně úplně nevím. Často se říká, že každá vločka je trošku jiná a to může být právě tím, že jako jak se změní místa na místo, detailně prostě ty fyzikální podmínky, ta teplota a vlhkost. Podobně vlastně úplně stejně jak vločky vznikají krystaly. I ta vločka vlastně na počátku má nějaký takovýhle krystal, který postupně roste, a roste jiným způsobem, než nám rostou prostě nějaký krystaly v horninách. Potom řada chemických sloučenin vykazuje různé symetrie. A co je zajímavé, že to, jakou ta chemická sloučina, ten atom, jakou má symetrii, tak se pak často odráží v tom, jakou ta sloučenina má třeba chemické vlastnosti. Jo? Čiže tady je to trošku naopak. Ty chemické vlastnosti vychází prostě ze symetrie těch molekul. A to je chemie, o tom mluvit nebudu. Až potom ke konci jenom, když se budu bavit trošku o narušeních symetrií, tak zase zmíním nějaký zajímavý příklady jako ze chemie. No, jak už jsme na hvězdárně, tak bychom si měli ukázat i nějaký astronomický obrázek. Tak tady je třeba fotka nějaký planetární mlhoviny, který často vykazují prostě různé symetrie, některé jsou takhle pěkný sférické bubliny,
některý mají prostě nějaký komplikovanější tvary, třeba jako přesýpací hodin a podobně. A to často zase odráží prostě nějaký symetrie třeba nějakých magnetických polí nebo nějakých procesů, které vedou ke vzniku těchto objektů. Jenom malá část vlastně je takhle sféricky symetrická, nějakých 20-30%. Těch jsou komplikovanější, ale typicky zase to, že ten objekt je symetrický, tak odráží vlastně, co se dělo při výbuchu prostě té hvězdy na konci jejího života, kdy ona odvrhla ty svoje obálky a teďka podle toho, jaký tam byly magnetické pole, které typicky magnetické pole mají nějaký symetrie, tak se to pak vlastně promítne do toho, jak vypadá tvar té odhozené obálky. No a poslední objekt, který ukážu, jsme my, lidi. My máme řadu symetrií. Že nejjednodušší je, že máme zrcadlovou symetrii, ale pak vykazujeme i nějaký další symetrie. Dokonce se často říká i to, že vlastně víc lidi, kteří jsou údajně víc atraktivní, tak to i znamená, že mají třeba sami, že jsou víc symetričtí. Obecně ve světě zvířat prostě, jo, je třeba prostě páv, jo, že máte páva, který má pavý oka, když ho máš víc a má je víc symetricky, tak je údajně prostě víc přitažlivý pro samičky. Jo. Tak jako úplně nevím, byl nějaký údajně výzkum, prostě nějaký jako vliv symetrie na nějakou krásu, když se to dá jako těžko kvalifikovat i jako u lidí a prej tam jako je nějaká korelace v mezi symetrií a tím, jak je ten člověk jako atraktivní prostě pro druhý pohlaví, ale jako úplně nevím, jestli tomu se dá věřit. Tak, takže tohle byla jen taková jako ukázka, kde jsou jako symetrie kolem nás a v předmětech. A teďka je strašně právě důležitý rozlišovat mezi symetrií předmětů, takže máme ten květák třeba, potom nějakou symetrií fyzikálních zákonů, když to tak není vidět, tak tohle se teďka bude objevovat tady častěji, nějaká takováhle rovnice. A pak mezi třeba symetrií právě vesmíru, to, jak ten vesmír prostě vypadá na nějakých prostě velkých škálách, jaký tam se projevují symetrie. A začneme tou symetrií vesmíru, to, jak je prostě, jako, co ten vesmír obsahuje a jak moc je symetrický náš vesmír z pohledu rozložení třeba nějaké hmoty. Tak my se teďka jsme tady v této místnosti, jsme tady na hvězdárně, tak vám jako úplně nepřípadne, že ten vesmír jako takovej by byl symetrický, že jo? Protože prostě tady jsem já, jsem tvořený prostě nějakýma atomama, tady kousek vedle je prostě vyplněný vzduch, tady prostě sedíte vy, a tady nějaký prostě sklo, jo, tady je prostě zase vzduch. Ten, na těchto škálách ten vesmír se mění prostě z místa na místo, je úplně prostě jiný. Že jo. Když pojďme na větší skály a podíváme se třeba na naši sluneční soustavu, tak rozhodně taky nevypadá, že ten vesmír by byl prostě nějaký symetrický. Jo, že bychom ho mohli posunout z jednoho místa do druhého nebo ho nějak otočit a on by vypadal úplně stejně. Protože když se podíváme, tak jako naše sluneční soustava je v podstatě jako slunce uprostřed, kolem nějaký planety, nějaký asteroidy, nějaký další bordel, plyn, prach, ale prostě každý to místo se zdá, že je prostě trošku jiný, že jo. Když se podíváme na ještě větší škálách, tak jako furt není moc symetrický, jo. Tohle je obligátní fotka, teďka všichni do všech prezentací dávají fotky z Jamesa Webba, tak abyste viděli, tady je pěkná fotka z Jamesa Webba, ještě tohle je můj oblíbený Stefanův Quintet, skupina galaxií. A zase není to symetrický, jo? Že ten vesmír v tomhle bodě vypadá prostě určitě jinak než v centru téhleté galaxie. Jo? Jako je, to rozložení hmoty není symetrický, rozhodně. No jenom, že když se dostaneme na strašně velký vesmírný škály astronomický, tak najednou ten vesmír začíná vypadat symetricky. Začíná vypadat, že je homogenní a izotropní. Homogenita znamená to, že se z jednoho místa posunete do druhého místa. Izotropie znamená, že se dívám jedním směrem, otočím se a podívám se jiným směrem. A přesně takhle náš vesmír vypadá. Když se podíváte na oblohu kterýmkoliv směrem, posunete se do kterýhokoliv místa našeho vesmíru, tak na těch obrovských astronomických škálách je ten vesmír všude zhruba stejný a vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Pořád jsou tam nějaké struktury, pořád jsou tam vidět nějaké zhustky, je to malinko taková pavučina, což je strašně důležitý. A já se k tomu dostanu ke konci téhleté přednášky, kde se tohle to třeba vzalo a proč je to zajímavé. Že tam jsou vůbec nějaký takovýhle malý globální prostě nějaký fluktuace, že není úplně plně symetrický. No a na principu vlastně symetričnosti našeho vesmíru spočívá takzvaný kosmologický princip,
Vy asi víte, že teorie třesku vlastně nám říká to, že vesmír se rozpíná, ale kdybychom řekli, že často se lidi ptají třeba, kde je střed toho rozpínání. No, jelikož jsem právě řekl, že vesmír je homogenní a izotropní, že je symetrický, tak to znamená, že nemůže existovat něco jako střed rozpínání, protože by to znamenalo, že je nějaký prostě výsadní bod v tom našem vesmíru, od kterého se všechno vzdaluje. Ale tak to není. Kosmologický princip nám taky říká, že nic takového není. A v podstatě to funguje tak, že každý místo v našem vesmíru se může zdát jako střed rozpínání. Takže já mám třeba tady, tohle je můj batoh a není to z důvodu, tady tuhle tu placku tady nemám z toho důvodu, že jsem egoista, že si myslím, že já jsem střed, že jsem střed našeho vesmíru, ale má to naznačovat to, že kdekoliv já se pohybuju, tak každý to místo se dá nazvat, že to je střed vesmíru. Můžete si to představit tak, jako kdybyste žili jako mravenec, byli jste dvourozměrní a žili jste prostě na balónu, který někdo nafukuje, tak ten balón se nafukuje a vám se, když budete stát na tom balónu, který se nafukuje pod váma, tak všechny body kolem vás se od vás budou vzdalovat a vy si budete představit, že vy jste středem toho vesmíru. Ale když tam bude nějaký druhý mravenec někde na druhé části toho balónu, tak mu se bude zdát přesně to samý. No, takže to zase je to v nějakým souladu s tím, teda, že ten vesmír je izotropní a homogenní. Takže to je rozložení hmoty v našem vesmíru a jak zhruba vypadá na těch velkých škálách. No a teďka se dostávám k té fyzice těch fyzikálních zákonů, což je asi nejvíc abstraktní, ale trávím s tím vlastně největší část téhleté přednášky, protože je to extrémně zajímavý. Já se vám pokusím ukázat, že vlastně úplně ty nejzákladnější fyzikální teorie, které tady máme a to, co čím popisujeme náš vesmír, tak to nejsou nějaké formulky, které by někdo někde napsal, nebo někdy si někdo někde napsal, a že oni mají o dost hlubší podstatu a že ta jejich podstata je většinou právě v nějakých symetriích. Tak, teďka já se zeptám, komu se už někdy stalo to, že jste byli třeba na nádraží, a teď jste seděli ve vlaku, teďka jste čekali, až ten vlak odjede, teď vedle vás byl na peroně prostě další vlak a teďka vy jste viděli, jo, už se pohybuju, říkáte si super, konečně už jedu a najednou sedíte tam, ten vlak odjel a vy jste furt na nádraží. Komu se to už stalo, tohleto, ruku nahoru? Jo. Tak teď díky stavu Českých drah se to stává častěji, tohleto. Třeba mně dneska se stalo něco podobného. A tohleto přesně odráží takzvaný Galileiho princip relativity. A o co jde? Jde o to, že když vy máte dvě nějaký místa, odborně se tomu říká dvě nějaký soustavy, ale bavme se nějaký, prostě jsou to nějaký místa, takže může to být jedno místo, které je třeba uvnitř vlaku a druhý místo, které je třeba tady prostě na peróně, tak pokud ten vlak, to jedno místo, se pohybuje jenom rovnoměrně přímočaře, to znamená nezrychluje, prostě jenom jede nějakou konstantní rychlostí, tak vy, když budete v tom vlaku a teďka vám někdo zavře okna, tak vy můžete být vevnitř v tom vlaku, můžete dělat nějaký jakýkoliv experimenty mechanický, ale vy nebudete schopni poznat, jestli ten vlak jede nebo stojí. Jo, když já vám dám úkol, zavřu vás prostě do vagónu, dám vám třeba míček a řeknu, tak házejte tím míčkem a zjistíte, jestli ten vlak jede nebo stojí. Vy to nepoznáte. Jo? To je Galileo princip relativity. On prostě říká, že pomocí jakýchkoliv mechanických experimentů vy nejste schopni poznat, jestli ten vlak jede nebo stojí. Vlastně říká nám to, že ta fyzika, ty fyzikální rovnice, které my používáme třeba k popisu letu toho míčku, tak jsou vlastně stejný uvnitř toho vagónu, jako třeba ve druhém vagónu, který pojede taky konstantní rychlostí, a jako ten člověk, který by stál a házel se s tím balónkem prostě tady na peroně. Tak tahle ta rovnice, F rovná se M krát A, kdo už ji viděl v životě někdy tuhle tu rovnici, ruku nahoru. Dobrý, to byste měli vidět taky všichni. To je druhý Newtonův pohybový zákon. Jo? Tohle se učí minimálně dvakrát, si myslím, na střední škole, že se to musí učit. Jo? Je to ten, on bude docela důležitý pro tuhle přednášku, tak já ho jenom vysvětlím, co to je. Tohle je síla, tohle je hmotnost a tohle je zrychlení. Takže vám to říká, že když třeba působíte nějakou silou na nějaký předmět, který váží tolik, tak mu udělujete takovýhle zrychlení. Jo? Druhý Newtonův pohybový zákon. No a teďka Galileiho princip relativity nám prostě říká to, že tenhle ten zákon a všechny další zákony budou platit úplně stejným způsobem uvnitř toho jedoucího vlaku jako na peróně. To znamená, že ty fyzikální zákony jsou invariantní vůči nějakých
vůči nějakým operacím, vůči tomu prostě, vůči nějaký transformaci, jestli vy jste ve stojící soustavě, anebo jestli vy jste v jedoucí soustavě. Jo, tak. No a teďka na počátku 20. století nastal takový problém, protože lidi se bavili vlastně o tom, co to je vůbec světlo, a byly, taková myšlenka byla, že světlo je prostě nějaký elektromagnetický vlnění, to se vědělo od Maxwella. A když máte nějaký vlnění, tak třeba můžou to být vlny na rybníce, ale může to být třeba zvuk, tak to vlnění je vždycky vázáno na to, že se šíří skrz nějaký hmotný prostor. Jo? Takže když máte vlnu na rybníce, tak ta se šíří, že jo, to je vzruch, který se šíří v té vodě. Když máte vzduch, když máte zvuk, tak ten se šíří díky tomu, že tady je vzduch mezi námi. Vy mě slyšíte díky tomu, že mezi tím reproduktorem a váma je vzduch. Kdyby já přednášel ve vesmíru, tak bych mohl mluvit, jak chci, ale vy mě neuslyšíte. Protože ten zvuk se nemůže šířit v místě, kde není to hmotné prostředí, kde není ten vzduch. Takže bylo přirozené očekávat, že i světlo se šíří nějakým prostředím. Nevědělo se, co to je, a nazvalo se to éter. Jo? A teďka, co by to znamenalo? Ono by to znamenalo to, že když by existovalo nějaký takovýhle prostředí, nějaký takový éter, tak je to pravděpodobně nějaká význačná soustava, která by porušovala ten Galileiho princip relativity. Jo? Já jsem myslel, že ten éter je něco absolutního, co je v klidu, a teďka prostě země, my, všechno se prostě pohybuje nějakým směrem vůči tomu éteru, a teďka já, když tady bliknu prostě tím laserem, tak mě z toho vyskočí ty fotony a ty fotony se šíří prostě v tom éteru. No, jenomže se později jako ukázalo to, že to není pravda, že nic experimentální, že prostě nic jako éter neexistuje a že světlo se prostě nešíří žádným takovýmhle prostředím. A teďka vlastně přišel Einstein, vlastně na počátku 20. století, se svojí myšlenkou se speciální teorie relativity. A co on vlastně udělal? Ta myšlenka je strašně jednoduchá. On vlastně vzal ten Galileiho princip relativity a jenom ho rozšířil o ty světelné experimenty. Protože jak jsem říkal, když vás zavřu do toho balónu, do toho vagónu a dám vám tu kuličku a vy s ní budete házet, tak nepoznáte, jestli jedete nebo stojíte. Ale předtím si lidi mysleli, že kdybych vám dal laser a vy jste mohli dělat jakýkoliv experimenty s tím laserem, tak už to poznáte, protože ten laser se šíří v té význačné soustavě, v tom éteru. Když to Einstein řekl ne, prostě tohle neplatí, a vy dokonce nemůžete poznat ani pomocí světelných experimentů, jestli stojíte nebo jedete. Takže on vlastně, ta speciální teorie relativity je vlastně rozšířením toho Galileiho principu relativity. Tak to byla jedna poměrně, jako člověk by si řekl, taková jako přirozená myšlenka, ne? Jako přirozený postulát. A druhou věc, kterou on řekl, je, že rychlost světla je konstantní. Že rychlost světla se šíří nějakou rychlostí, ta je pevně daná a je to maximální rychlost a nic se nemůže šířit rychleji. Tohle jsou dva základní principy speciální teorie relativity, které vůbec se jako nezdají, že by to bylo něco šíleného. Ne? To s tomu tak nějak souhlasíte, že se to zdá, že by to mohlo být jako v pořádku. Ne? Ale ty implikace jsou naprosto zásadní. Tím, že vy rozšíříte tady tu invariantnost těch fyzikálních zákonů, z těch mechanických na ty světelné experimenty, najednou získáte to, že čas už není absolutní. Když budete mít jedny hodinky a poletíte s nima v letadle a budete mít druhý, který budou na zemi, jak se vám rozejdou, díky fyzice, ne díky tomu, že jsou blbě sřízený. Nikdy už nemůžete se schopni říct, jestli dva jevy, které se neudály na stejném místě, jestli se udály současně nebo ne. Existuje něco jako relativita přítomnosti. Mění se velikost a hmota v objektu. Když se něco pohybuje rychle, tak je to těžší a je to kratší. A taky, co je naprosto zásadní, nám to najednou říká, že hmota není nic jiného, než jenom nějaká další forma energie. Jo. Z těchto dvou úplně jako jednoduchých prostě principů my najednou prostě můžeme stavět urychlovače, můžeme přeměňovat prostě energii na hmotu, máme anihilaci, můžeme postavit PET scan, pozitronovou emisní tomografii, kde vám prostě do hlavy dají antihmotu a vy se z ní dostanou dva fotony a najednou prostě vidíme, jak funguje mozek a jestli má člověk v hlavě nádor nebo ne. Jo. To je prostě z těchto dvou jako jednoduchých jako postulátů. Jo. To je jako fascinující.
A celý je to postavený na symetriích. Vy vlastně jediný, co chcete, vy vezmete ty rovnice, jak se k tomuhle dostanete, je to, že vy vezmete ty rovnice, které už máte, a jenom požadujete, aby byly invariantní, aby byly symetrický vůči nějakým jednoduchým prostě transformacím, aby prostě platili stejně ve vědoucím soustavě i v klidový soustavě. Jo. No a projevy pak jsou i takovýhle prostě, jo, že máte všichni tady telefon, tam máte GPSku, bez ní prostě je to, že to testuje, my jsme schopni prostě tu speciální teorii relativity nějak otestovat, kdybychom ji neznali, tak prostě GPSka bude za den prostě budete o metry vedle prostě, jo, protože ty družice vůči vám lítají velkou rychlostí, takže prostě jejich hodiny jdou prostě jinak, než ty, co jdou na Zemi, díky relativitě. Jo? Stejně tak prostě, já si musím přihrát polívčičku, já tady prostě pracuju v CERNu, tak já si musím ukázat jeden obrázek prostě tady LHC, tak to je přesně to místo, kde my využíváme tu rovnici R rovná se MC na druhou. U toho R rovná se MC na druhou jste viděli všichni, ne už asi. Kdo viděl R rovná se MC na druhou? Slyšel o této rovnici někde? Tak jenom úplně, nebyli to úplně všichni, tak já se k ní jenom vrátím. C na druhou na to můžete zapomenout. To je konstanta. To je rychlost světla, částicový fyzici, když něco počítají, nebo teoreticky tak řeknou, že C je jedna, takže tam to zapomenete. To, co vám ta rovnice říká, že energie je to stejný jako hmota a hmota je to stejný jako energie. Čili hmota je jenom jiná forma energie. Když máte pohybovou energii, já vezmu ten telefon, nějaký malý výšky, jo, má nějakou polohovou energii teďka. Jo. Teď ho pustím na zem, on se přemění na pohybovou energii a teďka dopadne na zem a tam se změní na nějakou deformaci. Já doufám, že se nedeformoval moc. Jo? A kdybych tohleto dělal v mikrosvětě, tak ten telefon při nárazu na tu zem může tu pohybovou energii, kterou má, to je tady, změnit na hmotu a mohl by se mě vytvořit druhý telefon třeba. A to se nestalo, ale je to jenom díky tomu, že jsme v makrosvětě. Když jsme byli v mikrosvětě, tak se to stát může. To je přesně to, co se dělá prostě v CERNu na urychlovačích. Vezmete vy nějaký částice, ta jejich hmota nás nezajímá, urychlíme je na prostě obrovskou energii, teď je srazíme uprostřed nějakých detektorů a teď z té energie my vytvoříme úplně novou hmotu ve formě třeba nějakých nových částic. Jinak LHC je teďka rozbitý a 4 týdny je rozbitý a teďka se řeší to, že energetická krize dostihla i nás už, protože LHC, jenom abyste věděli, tak má odběr asi 300 megawatt a je tam řada předurychlovačů, takže celý to má prostě asi gigawatt, myslím, odběr a to není ještě celý CERN, takže francouzská vláda nařídila, že se musí šetřit energie, takže se teďka celý ten run LHC mělo skončit, vždycky zimní odstávka, protože v zimě je jako energie opravdu málo, a tak se vždycky přes zimu neběží, teďka se ještě dohodlo to, že se to musí celý zkrátit asi o 2 týdny, teďka je tam prostě v CERNu prostě, nebo na tom urychlovači LHC prostě pracuje asi, já nevím, 14 000 fyziků, kteří se teďka hádají prostě, co udělat s tím časem a jak to rozdělit ten fyzikální program, takže jsou to velice veselý politický diskuze. Takže nejenom politika v parlamentu a v senátu, ale i vědci prostě v CERNu se prostě takhle politicky přou, ale většinou na velice slušné úrovni. Tak to je jenom taková jako, to byla taková vsuvka, jenom že to tady mám a že právě před touhle přednáškou jsem měl takový šílený meeting, kde jsme právě debatovali o tom, co dělat. Tak. Čili to byla speciální teorie relativity, jako důsledek prostě tím, že požadujeme invarianci nějakých prostě jednoduchých rovnic vůči nějakým transformacím. Tak, a teďka přejdeme k paní Noetherové a jejímu teorému, což je úplně fascinující věc, jako úplně fascinující. Já když jsem se to rozvěděl, nevím, kde to bylo, tak jako jsem prostě říkal, to je neuvěřitelná věc prostě. Tohle paní Noetherová, která by si zasloužila podle mě Nobelovku a obrovskou slávu. Protože s čím ona přišla a co odvodila, je ta, že když máte nějakou symetrii, globální symetrii fyzikálních zákonů, a takže máme symetrii, máme nějaký fyzikální zákony, a teďka ten fyzikální zákon je neměnný vůči té symetrii, je invariantní, tak z toho vyplývá zákon zachování. Když to teďka takhle, zákon zachování něčeho, když to řeknu takhle, tak si řeknete, že to je prostě nudný. Ale kdo z vás už slyšel někdy, že existuje něco jako zákon zachování energie? Tak, super.
když se učí na střední škole prostě, tak se s ním počítá, že už, to je taková mantra. Energie se musí zachovávat, prostě nemůže vznikat, nemůže zanikat, jenom se přelívá prostě jedna forma v druhou. A říká se tak, to je ta podstata našeho vesmíru, to je prostě, nebo to je jeden z těch základních fundamentálních zákonů, prostě zákon zachování energie. To vůbec není fundamentální. Zákon zachování energie vyplývá z toho, že celá fyzika je neměnná v čase. Jo? My máme teďka nějakou soustavu fyzikálních rovnic, máme nějaké naše fyzikální porozumění, kterým jsem schopen popsat, jo, a když tady nebudu házet s tímhletím ovladačem, jo, ale prostě, že jo, když budete mít nějakého fyzika tady a řeknete mu prostě problém, tak vezmu tohleto a hodím s tím o stěnu, tak on na základě toho, jakou to má počáteční rychlost, tak bude schopen spočítat prostě trajektory. Bude to schopen spočítat dneska podle stejných fyzikálních rovnic, zítra, za týden, za rok, za 100 let. To je neměnnost fyzikálního zákonu v čase. Že stejná fyzika platí dneska a platila i milion let zpátky. To je rozumný předpoklad, jo, tohle, že furt platí stejně. Ale ten důsledek je prostě neuvěřitelný. Ten důsledek je ten, že pak musí se zachovávat energie. Jenom na základě tohohle. Jo. Jako, nevím, jestli chvilku si to usaďte v hlavě, jo, ale je to fascinující. Zákon zachování hybnosti. O tom jste určitě taky slyšeli. Jo? Zachovává se hybnost. Jo? Když mám dvě kulečníkové koule, tak ta jedna, když jedna stojí a druhá do druhý cvrknu, tak když se srazí, tak třeba ta jedna se zastaví, ta druhá se rozjede. Nebo takový ten známý, jak jsou taky ty koule na provázcích, jich tam několik a oni takhle dělají cik, cak, jo. Tam se zachovává prostě, zachovává hybnost. Jo? Nebo hybnost se zachovává jako všude samozřejmě. Jo? Zase se o tom mluví, když se počítá nějaký příklad na střední škole, tak zákon zachování hybnosti k zákonu zachování energie, to je další prostě mantra, to je další prostě podstata našeho vesmíru. No není. Zákon zachování hybnosti vychází z toho, že existuje, že veškerá fyzika je invariantní vůči posunutí v prostoru. Že ten fyzikální zákon platí tady, platí tady, platí tamhle v rohu a platí v jiný galaxii. Že ta fyzika je stejná všude v našem vesmíru. Díky tomu platí zákon zachování hybnosti. No a třetí je, že to, že fyzika je ve všech směrech stejná, tak to implikuje zákon zachování momentu hybnosti. Takže krasobuslaři, že jo, když vyskočí a točí se a roztahují ruce, zrychlou zpomalujou, tak to je díky tomu, že prostě fyzika ve vesmíru platí ve všech směrech prostě stejně. Že fyzikální rovnice jsou invariantní vůči otočení. A s tímhletím přišla paní Noetherová. To je teorem Noetherové, který říká to, že když máte vlastně máte fyzikální rovnice a ty jsou invariantní, symetrický vůči nějaké transformaci, tak tady jsem jmenoval tři, tak to implikuje nějaký zákon zachování něčeho. Jo? Tohle jsou takzvané globální transformace, které vedou prostě k těmhle třem zákonům zachování. Ale pak třeba máme teorii třeba elektromagnetismu, já o tom ještě budu mluvit, ta má taky nějakou svoji vnitřní symetrii, vůči které je invariantní, a ta vede k tomu, že se platí zákon zachování náboje. Další fundamentální věc, která ale není tak fundamentální, protože vyplývá ze zákonu zachování. Tak. No a teďka se do toho mikrosvěta, že jsem teďka mluvil o elektromagnetismu, tak se ponoříme trošku do toho mikrosvěta, jak to tam funguje víc, protože celé naše porozumění mikrosvětu zase stojí na nějakých symetriích. Tak vypadá hmota kolem nás, tak když to vezmu na nějaký takový už tý mikroskopičtější úrovni, tak my jsme složení tady všechno z nějakých molekul, které mají typicky rozměr něco na 10 na minus 9 metru. Ty jsou složeny z atomů, tohle je jenom jako velice jednoduchý obraz atomu, ten je zhruba 10x menší, 10 na minus 10 metru. Atom je v podstatě prázdnej, jo, to je velká prázdnota, protože elektrony jsou strašně malinký. Elektron, ten dneska nevíme, jak je velký, my jenom máme limit, víme, že je menší než 10 na minus 19 metru. A uvnitř atomu je atomový jádro, který je ale 10 000x menší než samotný atom, takže strašně, strašně malinký. Takže vlastně to vlastně znamená, že všechno, celá hmota je vlastně obrovská prázdnota. My jsme vlastně obrovská prázdnota. Jo.
Jádro se skládá z nukleonů, takže z protonů a neutronů, které jsou asi jenom zhruba 10x menší než typický jádro. A my dneska víme, že ani protony a neutrony nejsou skutečně elementární částice, že mají nějakou další strukturu a jsou složený z takzvaných kvarků, který takhle dohromady tam drží takové gumičky, což jsou, těm se říká gluony. A se kvark nevíme, jak je velký, nevíme, jestli třeba není složený z něčeho, to je třeba jedna z věcí, co se snaží lidi hledat právě na tom urychlovači, jestli třeba elektron nebo kvark nemají nějakou další vnitřní strukturu, jestli nejsou zase složený částice. A my zase víme jenom prostě, můžeme dát nějaký limit na velikost těchto částic. Tak takhle nějak vypadá hmota kolem nás. No ale ten obrázek toho mikrosvěta je o dost složitější. V podstatě ten, když se někdy na počátku 20. století začaly, nebo v průběhu 20. století, začaly dělat různý experimenty třeba s kosmickým zářením a z prvních urychlovačů a podobně, tak nejenom kromě protonů a neutronů, který máme tady a někde elektron, který možná taky tady v této částicové zóně kde je, tak se začaly objevovat prostě celá řada dalších prostě částic, které měly prostě různé hmoty, měly další různé náboje, různé vlastnosti, jo, věci jako prostě tady lambda prostě a pion prostě a J-psi a tak. A teďka lidi nevěděli prostě, k čemu to je, jo, proč tady všechny ty částice jsou, jo, k čemu je máme, a byl v tom strašný bordel, jo, chtěl tomu dát nějaký prostě řád. No a otázka je, jestli právě můžeme tím zase dát řád pomocí nějakých symetrií, pomocí nějaké vnitřní struktury. No a pro analogii nemusíme chodit zase tak daleko, můžeme se podívat na chemickou tabulku prvků, na periodickou soustavu prvků, kde ty jednotlivé prvky, že v té tabulce nejsou spořádaný, že jo, náhodně. Jo? Jako to nemá tenhle ten blbej tvar prostě jen tak pro nic za nic. Je to prostě díky tomu, že prvky, které jsou vždycky ve stejném sloupci, že tak takhle se vám prostě roste prostě protonové číslo, ale prvky ve stejném sloupci mají vždycky stejné chemické vlastnosti, což je prostě daný tím, jaká je nějaká vnitřní struktura těch atomů. A je to v podstatě daný tím, jaká je obsazenost nějakého poslední vrstvy elektronového obalu. Jo? Protože to je to, co určuje tu reaktivnost toho prvku, vlastně to je chemie, a určuje to vlastně ten elektronový obal, jak vypadá. No a něco podobného vlastně funguje i v tom mikrosvětě, kde tam byla celá ta spousta prostě těch divných částic. No a lidi prostě přišli s tím, tak co když ty částice, které my máme, nejsou teda skutečně elementární a jsou složený všechny z nějakých jako dalších částic, kterým teda dneska říkáme kvarky, my víme, že jich je prostě 6. Máme tady tyhle ty kvarky up, down, charm, strange, top and a bottom. A vlastně kromě toho top kvarku, který je strašně těžký, je nestabilní a okamžitě se rozpadá, tak těchto těch vlastně 5 se dá skládat do nějakých takovýchhle dvojic a trojic a vytváří nám vlastně ty další částice. A samozřejmě tohle by mohl říct jako kdokoliv, jo, tak prostě jako vynahradíte jeden problém prostě druhým, jo, řeknete si, tak mám nějakou velké množství částic a teďka tam nahradím to tím, že jich mám teda méně, mám jich 5 a začnu nějak skládat. A to, že je nějak skládáte, bylo vlastně zase daný požadavkem nějakých symetrií. Tady je to vlastně ukázané, tohle bude hodně těžké na vysvětlení, asi to ani nezvládnu, ale tak nějak jako pochopíte, že oni začali kombinovat, ty třeba tady jsou nějaké trojice těch kvarků dohromady, jo, vždycky to DDS, to nám říkáte z té tabulky, jo, jsou třeba dva D kvarky a jeden S kvark. A teďka vy je dáváte do takovéhle roviny, kde tady jsou nějaké dvě proměnné prostě, tam něco, čemu se říká izospin a hypernáboj, jo, to je jako jedno prostě, jo, který je daný, tyhle ty dvě vlastnosti těch částic jsou daný vlastnostma těch kvarků. No a sami vidíte, že když je dáváte do takovéhle, říká se tomu multiplety, takže to vykazuje prostě nějaký symetrie. Celý je to postavený na nějakých symetriích, to, jak se tam vůbec jako umisťuje. Nebo vysvětlovat detailně, protože je to matematicky jako složitý prostě. Ale nějak tušíte, že to má nějaký řád, že to je vyskládaný pomocí nějakých symetrií. A teďka oni samozřejmě, když tohleto navrhli, tak oni neznali všechny ty částice. Takže oni vlastně udělali to, že tenhle ten multiplet byl známý už teda, nebo ten vysvětlil ty existující částice, ale když oni vlastně přišli s touhletou teorií vůbec, že existují nějaký kvarky a na základě těch symetrií, že existují nějaký takovýhle multiplety, tak oni vlastně neznali tyhle ty tři částice vůbec, oni znali tyhle sty. A byla právě konference, kde vystoupili experimentátoři,
kteří řekli, objevili jsme prostě dvě nové částice, které mají tyhle a tyhle vlastnosti. A to byly tyhle ty dvě. A na té stejné konferenci se vlastně zvedl Gell-Mann, který je vlastně autorem spolu s Neumannem nezávisle tohohle kvarkového modelu a šel vlastně k tabuli a vystřihl tam tohleto a předpověděl vlastně existenci tyhle částice omega, která by ani neměla existovat bez existence těchto, no bez týhletý předpovědi, protože ona by porušovala nějaký prostě nějaký kvantově mechanický vlastnosti, který si lidi mysleli předtím, že by měla, neměla vůbec existovat prostě. On zavedl nějaký nový kvantový číslo a to je jedno. Šlo prostě o to, že existovaly tyhle částice, on měl nějaký model, ohlásil mu existenci těchto dvou, on prostě přišel k tabuli, vystřihl, řekl prostě, hledejte tuhle tu částici, má takovýhle vlastnosti a oni později skutečně našli. Jo? A to je příklad prostě úspěšné teorie. Je to teorie, která vysvětlí prostě, co už existovalo a dá nějakou předpověď do budoucna a navíc stojí na něčem, co je strašně elegantní a to je prostě nějaká určitá vnitřní symetrie. Jasně. Tohle to? Tohle to, tak tady je třeba proton. Jo? Tohle je proton. Takže máme dva kvarky U a jeden D, tak to je proton. Tady je neutron. Jo? D, D, U, to jsou dva D kvarky, jeden U kvark, to je neutron. Tady jsou prostě nějaký další částice, které jsem tam předtím měl v té zoo. Takže každá tahleta tečka odpovídá prostě nějaké jedné elementární částici, kterou jsme schopni prostě vytvořit na urychlovačích nebo třeba i v kosmickém záření jsou vidět. Ne. To je nějaký schéma. Tohle je prostě, jsem vlastně měl říct, tohle je jenom prostě schéma, je to matematický schéma. Jo? Tohle je prostě nějaká, je to stejný jako ta periodická tabulka. To je taky nějaký schéma, do kterého vy přidáváte prvky podle toho, jaký mají elektronový obal. Jo? Tohle je jiná tabulka, do které přidáváte částice podle toho, z jakých kvarků jsou složený. No když jsem ještě u těch částic, tak zmíním něco, čemu se říká takzvaný supersymetrie. To je věc, my jsme teda pomocí kvarků jsme schopni vysvětlit věci jako proton, neutron a takový ty prostě další částice, které se objevily na urychlovačích, částice hmoty. A ty částice hmoty vlastně dneska tvoří nebo jsou popsány něčím, čemu se říká standardní model mikrosvěta, který nám popisuje jenom částice hmoty, ale i to, jak spolu ty částice komunikují, to znamená síly. A ten model ale, je to nejlepší teorie, jakou máme, ale my víme, že ten model má prostě problémy, celou řadu problémů. Má problémy nějaký teoretického rázu, ale má problém třeba i experimentálního rázu, protože třeba vůbec neobsahuje temnou hmotu a my dneska prostě víme, když se podíváte na cizí galaxie, vidíte, že se točí prostě jinak, než byste čekali, že tam musí být nějaká hmota navíc, že existuje něco jako temná hmota a ty je hodně. Ale my nevíme, co to je, nemáme žádný kandidáty, na čeho by ta temná hmota mohla být tvořená. No a tak prostě přišli fyzici někdy, nevím, 80. 90. leta, nevím přesně, a přišli se strašně krásnou teorií, která se jmenuje supersymetrie, která vlastně bere všechny existující částice, který známe, a přes nějakou symetrii jim vlastně říká, že existuje pro každou částici nějaký obraz supersymetrický, a takže nám vlastně zdvojnásobuje počet částic. A teďka tahle ta teorie byla strašně krásná, protože jednak řešila prostě problémy toho standardního modelu a jednak vlastně dávala i dobrý kandidáty právě třeba na tu temnou hmotu. A před začátkem spuštění urychlovače LHC bylo jako očekávané, že tohle se možná rychle najde a potvrdí, že to bude prostě obrovská změna jako paradigmatu ve fyzice. No a takhle vypadá dnešní stav, to jenom abych vám ukázal, co třeba fyzici jako v CERNu měří, kdy žádná supersymetrie se nenašla, supersymetričtí experimentátoři utíkají jak krysy z potápějící se lodi prostě tady z těchto měření. A co se vlastně děje, je to, že se, protože ta supersymetrie, když vyhledáte prostě desítky různých částic, tak je hledáte v nějakých šílených prostě rozpadech na těch urychlovačích, takže tady jsou prostě jenom naznačená nějaká tabulka, to ani nejsou všechny, jo, že máte nějaký prostě, samozřejmě vůbec nebudu jako popisovat tady, jo, ale máte nějaké prostě možnosti, jak by ty supersymetrické částice se mohly rozpadat. A teďka tady máte jenom takzvaný prostě
oblasti, kde už jsou vyloučený, takže tady máte hmotu té částice, supersymetrický, a tady prostě víte, tak tady už nic není. Takže takhle vlastně LHC jenom posouvá ty limity na všechny možné supersymetrické částice a říká, tady nic není, tady nic není, tady nic není. A čím víc to takhle posouváte, tak tím míň a míň je ta teorie elegantní a v podstatě dneska už jí věří jenom málo kdo. A chtěl jsem to spíš ukázat jako takový něco, co si lidi myslejí, že je skvělý kandidát na vlastně velké, na změnu paradigmatu, a to se ukázalo lichý. Tak, teď od částic přejdeme k interakcím. Já jsem říkal, že ten standardní model popisuje nejenom částice hmoty, ale i ty základní síly v přírodě. A navíc je strašně důležitý, že zase naše porozumění těch sil stojí zase na nějakých základních symetrií. Máme 4 základní síly, máme gravitaci, elektromagnetismus, silnou sílu a slabou sílu. Tady je nějaký relativní síla těch interakcí. Tak kdybyste řekli, že silná síla má sílu 1 v nějakých jednotkách, to je jedno jakých, tak vidíte, že elektromagnetická síla je zhruba 100x slabší. Slabá síla, ta je 10^-18 slabší. A gravitace, ta je 10^-39 slabší. Jo? Tady máte nějaké takové jako uspořádání, jako jaká je opravdová síla těch jednotlivých interakcí. Co je důležité, je to, že ta silná síla má strašně malinký dosah. Ona působí jenom v atomových jádrech a drží nám pohromadě právě ty kvarky v těch těžších částicích. Slabá síla tam má taky malinký dosah a ta je zodpovědná za rozpady typicky těchto částic. Když to elektromagnetismus, ten má nekonečný dosah, stejně jako gravitace. No, a teď se budeme bavit nejdřív o gravitaci. Gravitace je popsána, nebo byla nejdřív popsána vlastně Newtonovým gravitačním zákonem. A později vlastně to bylo upřesněné celá ta teorie a dneska ji chápeme v rámci takzvané Einsteinovy obecné teorie relativity. Tak o Newtonově gravitaci se bavit nebudu, to v podstatě byla fenomenologická teorie, že prostě na základě pozorování prostě Newton napsal prostě jako, jak se dvě tělesa přitahují, a to je všechno, ale není tam nic fundamentálního prostě za tím popisem toho gravitačního zákona. Kdežto za obecnou teorii relativity je něco fundamentálního a zase se tam objevují symetrie. Co je zajímavé, celý to zase vychází z poměrně jednoduché myšlenky a jedna z věcí je vlastně, která je strašně důležitá pro gravitaci nebo pro odvození obecné teorie relativity, je to, že všechny tělesa padají stejně rychle k Zemi. Tohle se taky učí na střední škole, ne? Se vždycky říká, že prostě nezávisí na váze té částice nebo toho, co to je, ale že všechno padá stejně rychle k Zemi. Tak když bych vzal tady kamen a pírko a takhle to pustil, spadne to k Zemi stejně rychle nebo ne? Kdo si myslí, že to spadne stejně rychle ruku nahoru? Dobře, jak to je špatně. A kdo si myslí, že to spadne, to jsem měl udělat blbě, že jo, teď už se nemá cenu ptát, ne. Když to dělám tady, tak to pírko bude padat pomalejc. Když jsem tohleto kdysi jako dávno řekl své babičce, že prostě šuter a pírko bude padat stejně rychle, tak si myslel, že jsem blázen prostě, jo? Že to jako přece odporuje experimentu, protože bych to tady udělal, tak opravdu pírko padá pomalejc. No a co když si zkusíme, jak to funguje, jak se to odvozuje, to, že to padá stejně rychle. Tak tady je ten, už jsme to tady měli, tuhleto rovnici, takže už všichni jste uviděli. Tohle je ten Newtonův druhý pohybový zákon, který nám teda říká, že když máme sílu, která působí na těleso, tak ho urychluje na zrychlení A. Tohle je ten slavný Newtonův gravitační zákon, který nám říká to, že síla mezi dvouma hmotnýma objektama je úměrná součinu jejich, kolik váží, nepřímo úměrná kvadrátu jejich vzdálenosti a pak je tady nějaká konstanta úměrnosti, což je nějaká gravitační konstanta. A teďka, když vy chcete počítat, s jakou rychlostí se bude pohybovat ten kámen nebo to pírko, tak to F, vlastně máte tady dvě síly, tak je dáte do rovnosti, takže budete mít, že M krát A se rovná tomuhle tomu. Teďka máte tady to M, to je hmota v obou případech toho šutru, takže to prostě vykrátíte, škrtnete a řekne vám to, že zrychlení, s jakým se to pohybuje, to těleso,
je uměrný teda gravitační konstantě, hmotě Země a vzdálenosti prostě toho tělesa od Země. Takže tam nevystupuje ta hmota. Jo, je to pochopitelný tohle. To, co se v téhletý ale rovnici udělá, je jako věc, která je naprosto netriviální. Vy vlastně říkáte, že tady to M, tahlesto, je stejný jako tohlesto. Tohlesto, když bych tady nakreslil, bych tady napsal, jaký je jakou silou se přitahují dvě nabitý koule třeba, tak tady bude nějaká konstanta uměrnosti, tady bude náboj 1, náboj 2 a tohle tady zůstane. Úplně stejnou formu to bude mít. Čili to M, o tom se dá mluvit, že to je vlastně nějaký jako gravitační náboj toho tělesa. Jo? Že to je prostě, je to něco, nějaká vlastnost tělesa, která říká, jak moc to podlíhá gravitační síle. Tohleto M tady je úplně něco jiného. To M tady, to nám říká, jak moc se to těleso brání nějakému zrychlování. Jako když budu žduchat tady do toho stolku, jo, tak tohle M toho stolku je v podstatě jenom, mě říká, jak moc se ten stolek brání to, že to nechce urychlovat. To, že vy to zkrátíte, to M tady a M tady, je vlastně extrémně netriviální věc a je to podstata vlastně té obecní teorie relativity, jak vám za chvilku ukážu. A ještě předtím si pusme tenhle ten experiment, kdy teda oni skutečně udělali, kde ho se nepodařilo načíst. Ty brňo, tak to vám možná nepustím. Zkusíme to nějak, asi já nevím. Je to v těch slidech, tak já nevím, jestli to půjde. Když to nepůjde, jak se nic neděje. Já to zatím popíšu. Co oni... To je jedno. V podstatě NASA má takovou prostě úplně obrovskou mega vakuovou komoru, ve které prostě testujou nějaký věci, nevím co přesně. A oni tam vlastně udělali tenhle ten test, jo, že oni to vyvakuovali a zavěsili tam prostě nějakou těžkou kouli z bowlingu a pírko a teď to vlastně pustili dolů. Protože když to udělám tady, tak ten rozdíl je odpor toho vzduchu, který působí víc na to pírko, než na tu kouli. Ale když oni to udělali v té vakuové komoře, kde už není ten odpor toho vzduchu, tak opravdu jako ta koule a to pírko letěly úplně prostě stejně rychle dolů, prostě z výšky, já nevím, prostě 40-50 metrů. A dopadly prostě takhle vedle sebe, jako strašně cool vidět, že vidíte, jak to pírko a ta těžká koule letí jako stejně rychle. Jo? Protože tohle sto je vlastně dost pro lidi je tohle sto jako dost, jako vlastně, vždycky se to učí na těch školách, že to padá stejně rychle. To nevadí, tak to pustím úplně nakonec třeba. Ale je to vlastně jako dost takový neintuitivní pro lidi. Tak. No a teďka já jsem teda řekl, co je důležitý vlastně pro tu obecnou teorii relativity, že pro tu je vlastně ten základní předpoklad je, že my řekneme, že tohleto M je úplně stejný jako tohleto M, tahleta hmota. Což vlastně nám pak dělá to, že my se vrátíme zpátky k tomu vlaku, tak my jsme předtím si vlastně říkali, že ta fyzika funguje stejně v tom vlaku, který stojí, který jede, nebo prostě pro vás rovnoměrně přímočaře, se nepohybuje, nezrychluje se, a stejně prostě pro toho člověka, který stojí na tom peróně. V momentě, kdy vy byste, jak jsem se na začátku ptal, jestli se vám už někdy stala ta situace, jestli si myslíte, že vyjedete a ten druhý vlak stojí, tak v momentě, když ten vlak se bude pohybovat s velkým zrychlením, tak vy to poznáte, protože vás to zatlačí do sedačky a vy budete vědět, že se hýbete vy. Jo. No a vlastně, jo, tady máme prostě, ten vlak nemusí jenom zrychlovat nebo zpomalovat, a stačí, když třeba pojede v zatáčce, jo, tak máte tak nějaké zrychlení a vy to okamžitě pocítíte. No a vlastně Einstein, ten vlastně rozšířil tu symetrii, to, že ta fyzika funguje stejně nejenom v těch soustavách, které se vůči sobě prostě pohybují, anebo rovnoměrně přímočaře, ale i on vlastně řekl, že
ta fyzika je stejná, že gravitace je vlastně stejná jako to, kdybyste se pohybovali se zrychlením. Jo. Jo, tohle je ten příklad. Představte si, že vás zavřu prostě do nějaký krabice, dám vám míček tady na zemi a vy ho hodíte. Ten míček se bude s tím gravitačním zrychlením pohybovat dolů. Bude to odpovídat té rovnice, jak tam byla ten Newtonův gravitační zákon. Jo? Teďka, když budu mít tuhle tu situaci, kdy vy nebudete stát na zemi, kde tady ten míček padá díky gravitačnímu poli země, ale že budete v raketě, kde vůbec nikde nebude žádná další planeta, nebude tam nic gravitačně působit, ale ta raketa bude zrychlovat, to znamená, že ten míček poletí dolů díky tomu, že ta loď zrychluje, tak Einstein řekl, že tyhle ty dvě věci jsou ekvivalentní. Jinými slovy, to je přesně to, co jsem udělal předtím, ta hmota toho míčku je stejná v té jedné rovnici a v té druhé rovnici, v té gravitační a v tom druhém Newtonově pohybovém zákonu. No a teď, když vezmete tohle z toho, čemu se dneska říká princip ekvivalence, tak výsledkem toho je zase něco, co je jako naprosto fascinujícího. Protože výsledkem toho je obecná teorie relativity, která vám najednou říká prostě to, že gravitace není, gravitační zákon není nějaký F rovná se G, M1, M2, lomeno R na druhou, ale že gravitace je prostě zakřivení prostoru. A to, že se něco k něčemu prostě přitahuje, tak je to díky tomu, že se to prostě pohybuje nejkratšíma dráhama v tom zakřiveném prostoru. To, že se prostě náš měsíc pohybuje kolem Země, tak je to prostě úplně stejný, jako když byste hráli ruletu a cvrknete míček, tak ten míček taky nevyletí z té rulety, ale bude tam takhle lítat do kolečka, protože pro něho to je nejpřirozenější dráha. Tak stejně tak prostě pro měsíc je nejpřirozenější dráhou se pohybovat v tomhle zakřiveném prostoru je prostě lítat takhle kolem Země. Jo? To je obecná teorie relativity. Obecná teorie relativity je popsaná takovouhle rovnicí, kterou můžete jako okamžitě zapomenout, nebo si ani nemusíte číst. Ale co chci říct to je, že na jedné té straně rovnice vy máte něčím prostě komplikovaným popsaný křivost toho prostoru a na druhé straně té rovnice máte něco, co vám popisuje hmotu a energie. Celá tahle ta rovnice je vlastně důsledkem tohohle principu ekvivalence a teda pak vám výsledku říká, že když máte něco hmotného, tak ta rovnice vám říká, jak to hmotný zakřivuje ten prostor kolem toho hmotného objektu. A naopak, když máte něco křivýho, tak ta rovnice vám říká, jak se energie a hmota v tom křivém prostoru pohybuje. To je obecná teorie relativity. A celá pochází z toho, že prostě fyzika je tímhletím způsobem invariantní, symetrická. Jo? Zase úplně fascinující věc. No, teď se dostanu k něčemu, takže to byla gravitace. Takže gravitace pochází prostě zase z nějakých symetrií invariantnosti fyziky. Teď se dostanu ke poslední symetrii, která je nejvíc abstraktní, protože se jim moc nedokážeme představit. Já se jim pokusím vysvětlit. Na jejím základu stojí ty tři zbývající interakce. Ta elektromagnetismus, slabá jaderná a silná jaderná síla. A to je takzvaná kalibrační symetrie, nebo kalibrační, když je něco invariantní vůči takzvané kalibrační transformaci, nebo je to kalibračně symetrický. Tak. Začneme zase vlastně něčím jednoduchým. A to jsou ptáci na drátě. Tak já se teďka zeptám. Proč ty ptáci, když prostě tím jako v tom drátě je prostě napětí nějakých, já nevím, třeba 10 kV plácnu, jo. Tak proč ty ptáci nezhoří? Mají dvě nohy. Nejsou uzemněný. Jo, nejsou uzemněný. Kdyby se tenhle ten pták dotkl tady toho druhého drátu, tak už to nebude moc dobrý prostě. Jo. Jde o to, že vy vlastně máte ten, jo, tam možná teče nějaký proud, možná tam zrovna neteče žádný proud, to je jedno. Vy prostě máte něco, co je přivedené na nějaký napětí a když si na to napětí sednete, tak ten pták je taky přivedený na to napětí. A vzhledem k tomu, že on není připojený k ničemu dalšímu, tak přes něho neteče žádný proud. Jo? Že díky tomu toho ptáka nezabije. Jo? Teď si představte, že bychom měli takhle, to je obrázek, který jsem našel, takže proto to vypadá takhle, že byste měli loď. Jo? A teďka v té lodi byste dělali nějaký experimenty. Svítili byste tam zase světlem,
nebo byste tam házali zase nějaký míčky, jo, a měli byste, popisovali byste to těma fyzikálníma zákonama, který znáte. A teďka by se stalo to, že by někdo celou tu loď připojil na 1 000 000 voltů třeba prostě, jo. Můžeme si to představit ještě tady. Představte si, že máme tuhletu místnost. Teďka vás, všechny vás potáhnu alobalem, aby jsme byli vodiví, dejme tomu. Jo, jsme všichni potažení alobalem. A teďka tamhle prostě někdo ze zaměstnanců nás tady všechny připojí prostě na 1 000 000 voltů. Jo. Tady to připojí tu místnost na 1 000 000 voltů. Stane se nám něco nebo ne? Kdo si myslí, že se nám něco stane, ruku nahoru? Kdo si myslí, že se nám nic nestane, ruku nahoru? A kdo si nemyslí vůbec nic? Ruku nahoru, dobrý. Tak. Dobře. Budem dobře, jak jsme kondenzátor. Trošku nás to kopne, ale nemělo by nás to zabít. Protože prostě my všichni se vlastně přivedeme na stejný napětí, takže mezi náma nebude žádný rozdíl v napětí, takže mezi náma nebudou lítat žádný blesky, nic prostě. Nepoteče tam žádný prout, jo. Řekněme, že bychom to radši přidávali to napětí pomalinku, aby nás to moc nekoplo právě, jo. Ale jde o to, že když tohle udělám, tak ta fyzika tady bude prostě nezměněná, jo. Tomuhle se říká kalibrační transformace, jo, nebo kalibrační symetrie, že vy máte nějaký systém, a teďka změníte nějakou fyzikální vlastnost toho systému, tím, že ho třeba změníte to napětí, ale ono to vlastně nezmění vůbec nic. Ten svět se bude chovat úplně stejně, jako kdybyste tuhletu změnu neudělali. Jo. Tak to je takzvaná kalibrační symetrie, prostě je to invariance vůči nějaký vnitřní vlastnosti, která ale vůbec nemění prostě, co se děje. A to, co jsem teďka popsal, je takzvaná globální. Tady by to celé bylo takzvaně invariantní vůči globální kalibrační symetrii. My jsme to ve všech místech změnili to napětí úplně stejně. A teďka, abychom to udělali ještě víc komplikovaný, protože mikrosvět takový je, tak bychom chtěli ještě zavést, aby to celé bylo neměnní vůči takzvaně lokální kalibrační symetrie. To by vypadalo tak, že já bych byl přivedený na napětí 1 000 000 voltů a třeba vy byste byli přivedení na napětí 10 000 000 prostě voltů. Kdybych tohle to udělal, tak mezi náma už budou lítat jiskry, jo? Protože mezi náma už je rozdíl těch potenciálů, takže už prostě se najednou ta fyzika se změní. Ty experimenty vypadaly jinak a nás by to zabilo. Jo? Když vy chcete, aby ta fyzika zůstala neměná i po téhletý změně a abych já furt žil, tak to musíte něčím vykompenzovat. Musíte tady zavést nějaký další pole, který bude kompenzovat tuhletu změnu. Takže že já požaduju, aby ty fyzikální zákony a tady ta naše virtuální místnost byla neměná i vůči téhleté lokální kalibrační symetrii, kalibrační transformaci. Tak to znamená, že najednou já musím přidat udělat změnu, musím tady přidat nějaký další pole, který tu změnu bude kompenzovat. V mikrosvětě, tohle je vlastně blbej obrázek, v mikrosvětě to znamená to, že když my máme požadavek na tu lokální kalibrační invarianci, tak to zavede nějaký nový kalibrační pole, který pak znamená, že to je vlastně nová interakce. Takže když se vezme elektromagnetismus, když se buduje teorie elektromagnetických sil, díky který tady svítí ten laser a díky který vlastně, jo, elektromagnetismus drží pohromadě atomy. Tady se tohleto popisuje, čím se to popisuje, tak se řekne, že ta teorie musí být symetrická, invariantní vůči téhleté transformaci, což generuje nutnost nového pole, a to nový pole je foton, kde foton zprostředkovává tu elektromagnetickou sílu. Jo, čili ty tři interakce zbývající, které máme, silná, slabá a elektromagnetická, tak jak jsou dneska vlastně popsány, tak to vychází prostě z požadavku, že my chceme, aby ty rovnice byly prostě neměný vůči téhletý kalibrační symetrii. Teďka se můžete ptát, jo, takže je to prostě všechny síly v přírodě, které máme, jsou důsledkem požadavku na neměnnosti teorie. Můžete se zeptat prostě, proč kalibrační symetrie, proč taková jako obskurní věc prostě.
No, protože to funguje. Nikdo vám neřekne prostě, proč to tak je. Jo. Nikdo taky netvrdí, že to je prostě finální teorie. Vlastně je fascinující, že něco takhle strašně abstraktního vlastně dokáže vede k tomu, že jsme schopni popsat ten vesmír extrémně přesným způsobem. A opravdu jako extrémně přesným. A jsme to schopni experimentálně potvrdit. Ale proč to funguje, to nikdo neví. Problém je v tom, že to nefunguje úplně přesně. A když tohle to uděláte v té teorii toho mikrosvěta, požadujete tyhle ty takzvaně, aby všechno bylo teda takhle invariantní nějakým způsobem, tak to skvěle funguje, až má to takový jeden malý problém, a to je to, že to požaduje, aby jsme všichni byli nehmotní. My jsme vůbec nic nevážili. Což je jako docela blbý, protože my experimentálně víme, že něco vážíme. Jo? To, proč to tak je, tady rozebírat nebudu. Každopádně řešením tohohle problému vlastně se zabývala Romana fyziků a tím řešením vlastně přišel Peter Higgs, Englert a ještě pár dalších fyziků, kteří prostě zavedli nějaké jako malé narušení do téhleté symetrie, který vlastně vedlo k tomu, že vyřešilo tenhle problém nehmotnosti těch částic nebo požadavku na nehmotnost všech částic kolem nás. A zároveň to vlastně vedlo zase předpovědi nějakého nového pole, nějakého nového takzvaně Higgsova pole, jehož manifestací je existence Higgsova bozonu, který byl vlastně objevený před 10 roky právě na LHC. A právě ten Higgs, to je vlastně ta částice, nebo spíš Higgsovo pole, který vlastně říká ostatním částicím, prostě jsou jako, některými jsou fakt tlustí a některými naopak, že jsou extrémně lehký. Třeba s fotonem se nekamarádí vůbec, takže proto je foton nehmotný. Jo. Takže to je Higgsův boson. Už mluvím docela dlouho. A ještě tady mám nějaký symetrie. Něco lehce zmínit. A vlastně potom, to byla ta kalibrační symetrie, která vede vlastně vůbec k tomu, že jsou nějaký síly vlastně v přírodě kolem nás. A pak vlastně v mikrosvětě jsou takový další tři zajímavé symetrie, které se vlastně zkoumají. A to, jestli ten náš vesmír je vlastně invariantní vůči aplikaci těchto symetrií. První je prostorová. Otázka je, jestli bychom třeba byli schopni mimozemšťanům říct, co je levá a co je pravá ruka. A jiným způsobem chci říct to, jestli prostě jestli svět, tak jak ho známe, jestli byl úplně stejný, kdyby se udělal jeho zrcadlový obraz. Představte si, že byste měl někdo prostě by stavil třeba motor podle nějakého plánu. Teďka by ten plán motor postavil a ten motor by nějak fungoval. Teďka by mu někdo prostě udělal omylem zrcadlovou kopii toho plánu, postavil by ten druhý motor, otázka je, bude ten motor fungovat úplně stejně? No, my si myslíme, že jo, že prostě proč by měl fungovat jinak, proč auto tady by měl fungovat jinak než auto postavený v Británii. Prostě, jo, jako. Ta zrcadlová symetrie na té makroskopické úrovni prostě funguje, že ten zrcadlový vesmír by měl asi vypadat stejně. Jenomže ono se ukazuje, že to tak není, že prostě, když uděláme v tom mikrosvětě, když uděláme zrcadlový obraz těch částic, tak ty částice najednou by se chovaly prostě jiným způsobem. Takže ten zrcadlový svět je jiný. Pak může být otázka, co antisvět. Představa ta, že bychom vzali částici a změnili za antičástici. To znamená, že jsme vzali elektron, otočili jeho náboj, bylo opravdu pořád elektron, měl by stejnou hmotu, choval by se stejně, jako by měl opačný elektrický náboj. To je antičástice, takzvaný pozitron. Otázka je, kdybychom měli najednou ten motor, kdybychom ho postavili, ale nepostavili ho z hmoty, ale z antihmoty, jestli by se choval stejným způsobem nebo ne. Ukazuje se, že na té makroskopické úrovni asi člověk by čekal, že jo, ale kdybychom ten motor postavili v mikrosvětě, tak ne. Jo, že antihmota se ukazuje, že se chová trošku jiným způsobem než hmota. Pak máme třetí symetrii a to je časová. Představte si, že my jsme pustili, je to jako otázka pustit film pospátku, takže třeba takový pěkný příklad makroskopický by byl třeba kulečníkový koule. Kdybych někdo snímal prostě z vrchu kulečníkový stůl a viděl jenom, jak ty koule se odráží, tak jestli by někdo byl schopen poznat, když ten film pustí popředu, jak se ty koule odráží, anebo pozadu. Ta fyzika by měla být stejná, že? Když ten svět, když ty koule by se odrážely naopak, mělo by to fungovat stejným způsobem. Na úrovni mikrosvěta se vlastně ptáme, jestli interakce částic by taky probíhaly, prostě, jestli by byly možný pospátku. Takže existují něco takovýhle obrázkový písmo, kterým se říká Feynmanovy diagramy,
tak takhle nějak třeba lidi si představují rozptyl prostě elektronu s pozitronem, kdy se takhle vymění foton, to je ta částice té elektromagnetické interakce. No a teďka takhle je časová osa, takže to vlastně ten proces probíhá jako takhle, takhle ten foton a takhle mám ten elektron s pozitronem. No a teďka ta časová symetrie z hlediska mikrosvěta znamená, jestli to bude fungovat, vlastně jestli ten proces je možný i pospátku. Takže vzhledem k tomu, že tady mám stejné částice na konci, na začátku, tak ta odpověď je ano, může probíhat úplně stejně. Já můžu mít o dost komplikovanější procesy, něco takového, kde prostě ze dvou fotonů budou vznikat třeba nějaký takovýhle obskurní W bozony. No zase ukazuje, že ve většině případů jsou možné i ty procesy pustit vlastně ten film pospátku i v tom mikrosvětě a zase, že to není úplně dokonalý a že ani tahle ta časová symetrie takzvaně neplatí. Tím se dostávám k narušením symetrií. To je úplně poslední téma. Třeba jsem mluvil o tom, že my jsme symetričtí navenek, ale nejsme úplně dokonale symetričtí. Když se podíváme na rozmístění prostě orgánů v těle, tak třeba srdce je vždycky prostě mírně, nebo většina lidí má srdce mírně posunutý prostě na levou stranu. Takže to je nějaký prostě narušení symetrie tady jako v makrosvětě. No a ty symetrie jsou zajímavým způsobem narušený i v tom mikrosvětě. Já se třeba vrátím zpátky jenom k těm molekulám, to mi přijde jako strašně fascinující. Tak tady nějaká prostě molekula, která se jmenuje tady carvone, prostě jo, vypadá nějakým takovýmhle způsobem, to nějaký prostě jako esenciální olej v podstatě by se dalo říct. A on se vyskytuje v kmíně i v mátě, ale jenom, vidíte, je to stejná molekula, která je jenom zrcadlově převrácená, to je právě ta chiralita. Jo? Takže tohle jsou prostě dvě molekuly, které jsou chemicky úplně stejné, akorát jsou vlastně zrcadlově obrácené. A vidíte, že jako mají na lidský organismus mají úplně vůni úplně jinou, protože tahle stá voní jako to, co je v kmínu, že voní jako kmín, ona tvoří velkou část kmínu. Tahle ta tvoří velkou část máty, která samozřejmě voní úplně jinak než kmín, ale ta molekula vypadá úplně stejně, je to jenom její zrcadlový obraz. Čili máme nějaké narušení symetrie prostě i v sobě, v tom, jak vnímáme tyhle ty molekuly. Dalším příkladem je třeba aspartám, jo? Ten asi znáte, to je takový to prostě náhradní sladidlo, který asi 200x sladší než cukr. Tak to je tahle ta varianta, ten L-aspartám. A když vezmeme tenhle ten D-aspartám, což je zase jenom jeho zrcadlový obraz, jo? Je to zase chirální molekula, takže jako je jiná, ale je to jenom zrcadlový obraz, tak ten třeba, když ho sníte, tak není sladký vůbec. Jo? A poslední takovýhle příklad je tady tenhle ten, nevím, jak to vyslovit, tak tenhle ten třeba, zase je to jenom zrcadlový obraz, tenhle ten se prostě používá jako lék na Wilsonovu chorobu. A tenhle ten je jako nějaký prostě extrémně, je to něco, co je extrémně jedovatýho prostě pro lidský tělo. Jo? Takže je zajímavý, že prostě třeba i lidský tělo prostě úplně jinak reaguje na věci, které jsou chemicky úplně stejné, akorát jsou prostě zrcadlově obrácené. No. Já už nemám moc času, já bych chtěl, abychom se dostali ještě nějaký diskuzi. Tak jenom ukážu vlastně historicky, teda já jsem mluvil o tom narušení té zrcadlové symetrie v mikrosvětě, tak to objevila tady paní Wu, tak jenom takhle rychle ukážu obrázek, ona studovala nějaký rozpady radioaktivního kobaltu a vlastně zkoumala to, když uděláte ten radioaktivní zdroj, když ho vlastně uděláte jeho zrcadlový obraz, to znamená tím, že to vložíte do nějakého silného magnetického pole, který přepolováváte a zkoušíte, jak se ten kobalt rozpadá, tak na základě těch rozpadů se vlastně zjistuje, jestli ten svět a ten zrcadlový svět je jiný. Ona ukázala, že prostě jo, že platí to narušení té P-symetrie. Což je strašně třeba zajímavý zase v tom našem světě, je, že když máte třeba molekulu DNA, tak tam je ta symetrie vlastně taky narušená, protože my všichni v sobě máme jenom pravotočivou verzi DNA. A levotočivá verze existuje, tý se říká ZDNA. Je taková už jako oproti to Bčko, to je to, co máme v sobě. Ta druhá varianta, ta levotočivá, je taková už jako víc zkroucená, ale ta v podstatě jako v lidských organismech vůbec není. Jo? Takže my jsme vlastně máme v sobě jako velký narušení symetrie, kompletní, protože vlastně ta DNA je jenom prostě v téhletý formě v lidských tělech. No a proč to je ukazuju, je to, že jedna z teorií, proč to tak prostě je spojená s částicovou fyzikou, protože to, že je narušená ta paritní transformace, ta zrcadlová symetrie u těch elementárních částic, tak to znamená, že Země je neustále bombardovaná kosmickým zářením.
V těch, když prostě přiletí třeba vysokoenergický proton, který se srazí někde ve velkých vrstvách atmosféry, tak on vytvoří spršku nějakých dalších částic. Na Zem dopadají hodně myony. A ty myony kvůli tomu, že oni vznikají v slabých interakcích a tam prostě se narušuje ta zrcadlová symetrie, tak oni, všechny ty myony mají nějakou prostě speciální konfiguraci momentu hybnosti prostě. Je to, podlíhá to narušení právě téhleté symetrie. No a to pak znamená, že oni interagují jiným způsobem s tou levotočivou a jinak s tou pravotočivou DNA. Takže jsou některé články, které vlastně zdůvodňují prostě to, že my jsme složení prostě jenom z té pravotočivé DNA, že to je prostě díky tomu, že Země je prostě miliardy let bombardovaná kosmickým zářením a to kosmické záření vlastně udělalo tu selekci za nás, to je blbej, prostě ovlivnilo tu evoluci a díky tomu, prostě tomu, jak se chová ten mikrosvět, tak díky tomu my jsme jenom z té pravotočivé DNA. Pak si třeba lidi dlouho si mysleli, že kdybyste udělali ten, jak se vrátím zpátky k tomu motoru, jo. Takže kdybyste ten motor udělali z antihmoty a zároveň jeho zrcadlový obraz, tak pak bude fungovat už stejně. Jo. Takže že ten motor by měl už být, no, měl by být stejný. Pak se ukázalo, že i ani to není pravda, že prostě zrcadlově symetrický motor, nebo postavený podle zrcadla symetrického plánu a z antihmoty, by se choval zase jiným způsobem, což vám může přijít jako, že je nezajímavý, ale vzhledem tomu, že tahle ta symetrie neplatí, tak se je to vlastně spojený s tím, proč dneska tady my vůbec jsme. Protože to odpovídá pravděpodobně za to, že prostě na počátku našeho vesmíru vzniklo víc hmoty než antihmoty. Jo? Úplně někdy prostě krátce po velkém třesku se na základě teda pozorování, který máme, takže prostě na tady 10 na 10 a jednu částici hmoty připadalo prostě 10 na 10 částic antihmoty, to 10 na 10 a 10 na 10 spolu anihilovali a tady z té jedné, z toho jednoho extra navíc, tady všichni jsme a díky tomu já tady můžu prostě přednášet. Jo. Mě třeba tohle, proč to takhle je, tohle tenhle poměr, taky nejsme schopni vysvětlit. Ten standardní model mikrosvěta vlastně předpovídá o dost menší asymetrii mezi tím množstvím. Ale každopádně, kdyby to CP, ta kombinovaná symetrie, fungovala úplně přesně, tak tahle ta asymetrie by tady nebyla. Takže zase narušení symetrie je naprosto základní. Co my dneska víme, je, že platí takzvaná kombinovaná CP té symetrie. To znamená, vy jste vzali ten motor, postavili ho podle zrcadlového plánu, udělali ho z antihmoty a nechali ho běžet zpátky v čase, tak pak už bude fungovat úplně stejně. Jo. Tak to dneska víme, to je takový jako základ. Kdyby tohle to nefungovalo, tak jako by to bylo pro všechny teorie hodně, hodně špatné. Díky tomu se třeba vlastně studuje třeba Higgsův bozon, jo? Jestli zase zkoumá se to, jak ten Higgsův bozon vypadá, jestli prostě jeho zrcadlový obraz, jestli je stejný jako sám, anebo jestli prostě by třeba Higgs vypadal trošku jinak. Tohle by mohlo, kdyby třeba vypadal trošku jinak, tak by to mohlo být právě třeba citlivý za fyziku a standardní model, ale to trošku přetahuju. Takže já myslím, tímhletím asi skončím, tady tímhletím to popisovat nebudu, to je moc složitý. Ale ukážu úplně jenom poslední narušení vlastně symetrií, který se vztahuje k tomu, s čím jsem tady začal, s tím rozložením hmoty u nás ve vesmíru. A to je to, že to není úplně dokonale uniformní a izotropní. Protože kdo z vás slyšel, že existuje něco jako realitní záření? Jo. Ale si zopakuju. Jak jsem tady ukazoval, že na počátku bylo tolik a hmoty a tolik antihmoty a tohle spolu anihilovalo, tak to, když to spolu anihilovalo, se vytvořilo záření. Krátce po existenci našeho vesmíru. To záření chvilku, když ten vesmír byl hodně horký a hustý, tak extrémně silně interagovalo s tím materiálem, takže ten vesmír byl neprůhledný pro jakýkoliv světlo. Kdybyste zajeli ten vesmír a posvítili na něho laserem, tak to neprosvítíte. Ty fotony z toho laseru by byly okamžitě zastavený a nějak převyzářený. V nějaký moment, jak ten vesmír rozpínal a chladnul, tak ty fotony s tím přestaly interagovat, když se oddělili od té hmoty. A to se stalo nějakých 300 000 let po velkém třesku. A vzniklo něco, čemu dneska říkáme reliktní záření. To reliktní záření přichází ze všech směrů a právě odráží nějaký fluktuace v rozložené hmotě, vlastně tu anizotropii a nehomogenitu rozložení hmoty na počátku našeho vesmíru.
Kdyby to vypadalo takhle, to reliktní záření, to znamená, bylo všude úplně stejný, tak bychom tady zase vůbec nebyli, protože všechno by bylo rozložené homogenně, nebyly by tady žádné zárodky pro to, aby se formovaly prostě galaxie, hvězdy a vůbec jakýkoliv objekty. Naopak, kdyby bylo třeba všechno, kdyby ty fluktuace byly větší, tak by třeba všechno skolabovalo prostě do černých děr. Dneska víme, že vypadá nějakým takovýmhle způsobem, takže je nějakým způsobem narušená ta izotropie a homogenita našeho vesmíru, ale jenom lehce je narušená tak, aby my jsme tady prostě mohli být a já abych mohl přednášet. Takže já jsem se vám v té přednášce pokusil ukázat to, že jednak příroda vytváří symetrie kolem nás, různých objektů, ale co možná ještě důležitější, takže symetrie vlastně vytváří tu přírodu a taková, jaká je. Já vám děkuju za pozornost. Já si musím přiznat, že jsem myslel, že budu tak jako za hodinu, 50 minut hotovej a nějak to bylo delší, takže... Já ti taky moc děkuju za skvělé asymetricko-symetrické povídání, které jsme zakončili krásnou symetrií tady sněhových vloček. No a pokud máte dotazy, tak máme ještě chviličku času, než nám pan doktor zmizí na vlak, tak prosím, ptejte se. Jako času mám zase víc, jo, takže nemusíte se úplně jako bát. Jo. Poslední vlak měli za 3/4 hodiny, takže to jako... Než si to no. Návštěvníci rozmyslí, tak já se teda zeptám, jestli jsem to pochopil dobře, tak ta teorie té supersymetrie už neplatí, jo? Takhle. Oni teoretici jsou extrémně přizpůsobiví, takže když my posouváme ty limity a říkáme jim, tady to není prostě, kde oni nám předtím říkali, tady to je, tak oni řekli, aha, tak my to trošku přepočítáme a posunou to někam jinam, jo. Takže... jako říkám, většina lidí, jim se ta teorie už nelíbí, protože není tak elegantní. Ona byla vlastně navržená tak, že by měla být objevitelná relativně rychle a v té formě, jak byla poprvé vlastně spočítaná, nebo v nějakých takových minimalistických formách, tak byla strašně elegantní. Dneska by jako pořád ještě jako mohla platit, ale už by to nebyla tak elegantní věc a fyzici mají rádi jako elegantní věci. Takže já si myslím, jako, že jako za mě si myslím, že supersymetrie není. A většina lidí se k tomu začíná čím dál tím více víc sklonit. Dobře, děkuji. Tak, někdo z publika? No. To je takový trošku jiný dotaz. Jak jste říkal to reliktní záření, tak já jsem jednou někde četl nebo slyšel, že vlastně pozůstatkem nebo tím projevem bylo i to zrnění v těch televizích, toho starého analogového signálu, je to tak? Jo. Já to každému vykládám, jako, ale nejsem si tím úplně jistý, takže si to bylo. To bylo vlastně v Bellových laboratořích, vlastně byly dva pánové, Penzias a Wilson, kteří vlastně postavili nějakou obří anténu a já teďka nevím, co přesně chtěli vlastně měřit, ale jejich jako cílem nebylo měřit reliktní záření, oni prostě měřili úplně něco jiného a teďka tam měli velké množství prostě nějaký šum, jo, v té anténě a snažili se tomu porozumět a nevěděli prostě, odkud to je, viděli, že to prostě přichází ze všech prostě směrů, jo. A dokonce i si mysleli, že tam by jim prostě na to kálili holuby, tak to zkoušeli stírat, jestli to nemá nějaký vliv a tak. A pak vlastně oni a plus nějací teoretici vlastně navrhli, že to sedělo vlastně s tou teorií toho horkého velkého třesku. A tím to vlastně bylo vysvětlené a dostali za to oba dva Nobelovu cenu. Takže oni tam vlastně viděli, pro ně to byl vlastně prvně nějaký šum. Jinak když byly starý CRT televize a přijímal se starý analogový signál, tak tam to bylo taky asi snad nevím, pár procent šumu. Když to člověk vypnul a neměl tam nic, tak pár procent šumu vlastně pocházelo taky z kosmického zrelitního záření. Děkuji. Tak, ještě nějaký dotaz? Já se zeptám na tu temnou hmotu, teda, jestli opravdu nemáme nějakého kandidáta. No, temná hmota, no. No, jako nemáme kandidáta. Jako těch teorií je strašně moc různých. Jsou prostě částic, jo, tak supersymetrie, pak se mluví o takzvaných WIMPech, jsou slabě interagující prostě částice, pak se mluví o něčem, co jsou axiony, jo. Těch teorií je strašně moc, ale jako nemáme jako dobrýho kandidáta na temnou hmotu. Pak jsou ještě nějací další lidi, takhle. Proč, na základě čeho víme, že tady temná hmota je? Víme to na základě gravitačního pozorování. Se dívají lidi právě na to, jak rotují galaxie, nebo gravitační čočky, jak rotují celý kupy galaxií. Takže víme,
že tam je nějaká hmota na základě gravitace. Že samozřejmě je pak otázka, jestli třeba naše teorie gravitace je správná. Jo? Takže jsou i nějaké teorie, takzvané jako modifikované gravitace, které se snaží nějakým způsobem modifikovat, buď jako obecnou teorii relativity, pak jsou takové jako krakpotické trošku teorie, které jako modifikují jenom jednoduše vlastně jako Newtonův gravitační zákon. On to jako jde vysvětlit i pomocí tohohle, ale ty teorie většinou mají problém v tom, že, jako, že vysvětlí něco, ale pak nevysvětlí něco jiného. Ale jako jistá varianta by byla i tak, že třeba naše chápání gravitace prostě jako je špatně a že žádná temná hmota prostě není. Jako. Ale spíš teda si myslím, že si lidi myslí, jako, že nějaká temná hmota je. Ale co to je, to nikdo neví. Ono to přijde jednou. No, snad jo, já bych se toho rád dožil. Jako. No já doufám, že až přijedeš příště k nám, tak nám uděláš nějakou velkou, třeba jo. Ano, jo, o tom úžasném objevu, který jo. učiní tvoje skupina v CERNu. No, já dělám úplně něco, já dělám jinou fyziku právě, jako já se nezabývám objevováním temné hmoty, ale jenom trošku vlastně teďka to taky fušujem, ale jako jinak, jiným způsobem. To je dobré vědět. Takže pokud nejsou další dotazy, tak mi dovolte, abych ještě tedy řekl na závěr to, co říkám pokaždé, čili pozvat na další akce, které Planetárium Ostrava připravuje a že jich letos bude a teď vlastně v říjnu opravdu hodně. 30. září bude Noc vědců, že jo, to asi víte, to je celoevropská akce, takže i proběhne i tady u nás. Potom 8. 9. října Ostravský astronomický víkend, naše tradiční, letos už 29. roční této akce. Letos bude věnován Evropské jižní observatoři, protože ta v letošním roce slaví 60 let od svého vzniku. Budeme tady mít přednášející, kteří jsou přímo pozorovateli na Evropské jižní observatoři. Budeme se bavit o exoplanetách, o vzniku nových hvězd, o dalekohledu, který naši astronomové vlastně dostali a zrekonstruovali si ho, takže tady bude docela zajímavé povídání, je docela velký ten přístroj. No a tradičně v neděli přijede doktor Grigar a bude povídat vlastně té historii a vzestupu Evropské jižní observatoře. Dále potom ve středu 12. října přijede Dušan Majer, náš tradiční host, protože mise Artemis už to má s tím startem na spadnutí, tak doufáme, že do té přednášky teda ta raketa bude vypuštěna do vesmíru, na ten oblet měsíce, uvidíme. Každopádně tedy Dušan bude hovořit právě o té misi Artemis. Potom dále v sobotu, tuším, že je to 15. října, v 17 hodin máme premiéru nového pořadu, je to o Voyageru, příběh věčného poutníka. Teď jsme vlastně 20. srpna oslavili 45 let od vypuštění dvojice těchto úžasných kosmických sond. No a v tom filmu, který poběží nahoře v sále, tak tam vlastně se můžete zúčastnit té cesty, té plavby sluneční soustavou a podívat se, co vlastně Voyagery objevili u Jupiteru, Saturnu, Uranu a Neptunu. Je to velice, velice krásně graficky provedeno. No a to ještě není všechno, že jo? Protože nás čeká asi nejzajímavější akce, nejzajímavější úkaz letošního roku a to 25. října částečné zatmění slunce, na které se už všichni těšíme a připravujeme samozřejmě pozorovací akci plus nějaké představení taky nahoře v sále Planetária. Takže vidíte, že ten říjen bude nabitý akcemi, no a já doufám, že se na některé z nich tady spolu zase uvidíme. Já vám pro tuto chvíli tedy moc děkuji za to, že jste se dneska k nám přišli podívat. Děkuji i Martinovi ještě jednou. No a přeju ti, aby se vám ten objev skutečně nějaký podařil. Takže díky a mějte se krásně. Naschledanou. Jenom, jak jste teďka vlastně říkal, jakože celá řada výročí prostě, jako jo, tady. Tak vlastně letos CERN slaví jako 30 let přistoupení České republiky do CERNu, máme 10 let jako Higgsova bozonu, takže to je strašně moc, jako můžeme slavit, jako můžeme slavit, co jsme už objevili, teď by to chtěl něco novýho teda ještě, no. Tak jo, díky. Kdyby chtěl někdo třeba ještě jenom jako se na něco zeptat, tak si klidně zastavte ještě tady teďka.